Musím se s váma podělit o jednu důležitou věc. Víte, tady na té konferenci je strašně moc lidí z celého světa. Jsou tady lidi, kteří si to tak zaplatili, aby semka mohli jet, aby ty data měli. A jsou tady lidi, kteří jsou strašně za vodou. Včera byl zrovna charitativní večírek, kde se vybírali peníze na projekty, aby to pomohlo po celé planetě na různé věci, na pomoc při zemětřesení, pomoc při záplavách, různé prostě charitativní věci. A byli tam lidi, kteří dali 500 dolarů, někteří dali 50 dolarů, ale byli tam lidi, kteří dali třeba 40 tisíc dolarů za jeden večer, to je přes 1 000 000 korun. S těma lidma chodím a ptám se jich, dělám si průzkum, co sakra děláte za biznes? Jak to, že můžete takhle za jeden večer dát neziskově, jenom v podstatě na charitu, 1 000 000 korun, nebo 40 tisíc dolarů. A všichni mají nějaký, ty biznesy jsou různý, někdo má obří obchod s kytkama, někdo má tady stavební firmu, někdo je developer, někdo dělá biznis s jídlem, je to různý. Ale co mají všichni stejného, tak většinou to jsou lidi, kterým je 45 a vejš, 50 víc. A celý svůj život obětovali tomu, že ten biznis vytvořili. Mají děti, mají koníčky, ale celý život makali na tom, aby za A makali na sobě, za B, aby tvořili ten biznis a vytvořili to tak suprově, aby jim to teďka dávalo takovou rentu, že můžou pak podporovat projekty, které chcou. Většina z nás, ke kterým se dostává tohle video, tak jsou spíš na tom začátku. A všechno vypadá složitý, tak se nic nedaří, není všechno tak, jak by mohlo být. A ono je strašně lehký, chci říct, kurva, seru na to a jdu se nechat zaměstnat, nebo jdu dělat nějaký lehčí projekt, jdu dělat něco s bráchou, který mě dá 30 tisíc měsíčně a budu happy. Ale to není ten sen, který jste si vysněli, že? Asi jste chtěli mít nějaký úspěch v něčem. Velký, měli něco velkého, ať už to je finančně se zabezpečit, ať je to pomoct hodně lidem, ať je to vytvořit nějaký projekt, který uzdraví planetu, nevím. Ale tady ti lidi, a jejich tady desítky na lodi, to potvrzují, že když se vydrží, tak to pak si sakra za to. A nejenom, že můžou dát tady 1 000 000 korun za večer na charitativní akci, ale jsou to skvělí lidi, nápomocní, naslouchající, absolutně pokorní, že ani by nemuseli být, mají vyděláno, můžou prostě, ale jsou to jedni z nejvíc pokorných lidí, který jsem za svůj život potkal. Takže makejte, pište si svoje cíle, ideálně ráno, ideálně večer, dvakrát denně, když na to pořád myslíte, ať vás nic z toho nesejme, pořád jste na to svůj cíli a buďte hlavně pokorní k lidem, aby se vám to mohlo vrátit, že ono se vám to vrátí. Takže adios, další video zase brzo. Vítám vás tady u dalšího videa, který se týká světových náboženství. A dneska jdeme na takový speciál. Víte, ty poslední dny, kdy vyšlo několik těch článků, tak scientologická církev s panem Voráčkem, vedoucím jejich tajné služby v Čechách, vyrazili na takovou válku a začali prostě spamovat ty, kdo o nich psali a tak dál. Scientoši teď dostali jako takový ban v Česku, jako že musí si dávat pozor, že ho Markus si skryl profil a tak dál. Tak jsem si řekl, no teďka je nejideálnější čas ukázat, co reálně tito lidé dělají. Vy jste na začátku tohohle videa viděli takový příjemný vzkaz od pana Vašourka, to je týpek, se kterým Kaleta má všechny svoje firmy, skoro. A prostě je ve vedení všech jeho firm, jo? A to je týpek, normálně Dianetický centrum fenomén. A tady zrovna mluvil o školeních, které probíhají na Freewinds lodi, na té lodi, kde probíhá i tajný OT-8. Prostě to je ta loď, na který prostě byly vězněni nejdřív lidi, ta šílená loď, o který jsem natáčel už párkrát. A to je docela zajímavý, protože v blízké době se dozvíte o spousty dalších zábých lidech, který jsme zjistili, že tam jsou. Ale to nechám. Zatím jenom tak plavat. Ale jako uvidíte třeba, tyhle ty sec-checky se týkají právě whole tracku, neboli celého tracku vašeho. A mají za úkol zjistit, jestli jste bezpečný pro to, abyste třeba vstoupili na tuhle loď nebo na spoustu jako dalších míst. Jo. Těch sec-checků je víc, takže nemuseli se vždycky setkat s cientoši jenom s tímhletím, ale tohle je jeden z těch hlavních nejdůležitějších, který odkryli teda Anonymous, jim to ukradli, zveřejnili to na Wikileaks, můžete tam najít a dneska jdeme na to. Já tady mám dokonce dneska sebou svého kamaráda, který ho použiju jako oběť. Nebojte se,
Děláme to bezpečně, což znamená, že se předtím zhulí, aby to na něj nemohlo mít negativní efekty, jo, jak Habart nás naučil. Takže nebojte se, děláme to všechno eticky a no, teď už asi jdeme na to. Tak vítám tě, Martine. Ahoj. Moji sledovatelé tě už občas znají. Afriky a ze spousty dalších míst. Určitě. Ale teďka budeš obětní beránek. Já slyšel jsem, že to bude bezpečný. Je to velice bezpečný. Tady si radši dej. Legální byliny. Tak pozor, jdeme na to. Odpověz, dívej se přímo na kameru tady, jo. A odpovídej upřímně. Žádný vytáčky, všechno zjistíme. Je to jasný? Jsem tady napojený na přístroj. Jo, takže... na přístroj, uhlí přístroj. Tak pozor, první otázka. Zotročil jsi někdy nějakou populaci? Ne. Nějaký planety? Určitě, jo. Stopravo, zatím ne. Už jsi někdy někoho implantoval do hlavy? Čipem? Nebo jeho duši? Do hlavy ne. Ne. Dobře. Už jsi někdy zdrancoval město? Už jsi někdy zničil něčí nebojové vozidlo? Taky ne. Určitě jo. Stopra. No, tváříš se u toho divně. Teď už jsi nervózní. Kámo, co jsi udělal? Neboj. Habart říká, že všechno, co nepřiznáš, že jsi udělal, tak si právě udělal, chápeš? Nebojové vozidlo, jo? Nebojové vozidlo. Nemáš nějakou vzpomínku na nějaký jiný planetě? Na jiný vozidlo, ale ne bojové. Tohle to je o tvých minulých životech všechno, chápeš? Tak už jsi někdy zneužil svoje vězně nebo nějaký svoje zajatce? No, takže ano. Takže pojďme na tu vzpomínku. Kdy se to stalo? Bylo to asi 3 miliony let zpátky. Dobře, to už je dávno. Už jsi někdy nařídil nebo sám se zúčastnil páchání genocidy? Ne. Ani v Afrike. Už jsi někdy nechal zmizet celou populaci? Ne. Určitě jo. Stopra. Nepoužil jsi náhodou takový ten přístroj na nějakou planetu, který z ní vysáje atmosféru, aby oni pak umřeli? No, už se ti něco vrací, že jo? To je jasný. Přiznej to. Přiznej, že jsi to udělal. V tomhle životě ne. Ale v minulých? Přiznej to. Asi jo. Jo? Páchal jsi genocidu někdy, že jo? Je to tak, že jo? Přiznej si to. Jsem toho prožil tolik, asi jo. Super, správně. Přístroj mi říká, že už mluvíš pravdu. Už jsi někdy otrávil něčí jídlo nebo něčí pitné zásoby? Ne. Jak si dlouho přemýšlel. No. Dobře, už jsi někdy někoho svázal? Taky ne. Dobře. Už jsi někdy záměrně rozšířil nějakou nemoc? Ne, tohle se nesmí. Musíme vidět celou tvoji tvář. Ne. No, ne, určitě jo. Rozmýšlel jsem nad covidem, ale asi taky ne. Na jiných planetách byly horší nemoci. Jo. Dobře. Už jsi někdy degradoval něčí náboženství? Stopro. Dobře, ale teď je to hrozný. Už jsi někdy znásilnil nějaký dítě? Ne. Už jsi někdy zneužil vzdělávacího systému? Jakože... Tam se koukej, do přístroje. Jo. Asi ne. Už jsi někdy... K tomu, co se vrátíme. Dobře, už jsi někdy obral někoho o naději? Snad jo. Asi jo. Už jsi někdy někoho zavraždil? Ne. Martine. V minulých životech, vzpomeň si. Mohl si vypadat jako růžový mimozemšťan třeba. Ale zabil si někoho, že? Asi v středověku, jo. Dobře. Už jsi někdy zničil něčí kulturu? Ne tak úplně. Dobře. Už jsi někdy někoho přinutil, aby se stal nežádoucí bytostí? Tady je napsaný undesired beingness. To ne. Už jsi někdy ukradl tělo nějaký jiný bytosti? Ne, myslím, že ne. No, myslíš, viď jenom. Myslím, že ne. Dobře,
Už jsi někdy porušil neutralitu nějakého národa? Asi ne. No, kroutíš se, za tohle si dostaneš nějakou převýchovu. Dobře, už jsi někdy porušil nějakou smlouvu? Stopra. Už jsi někdy... To bereme jako, že jako aj nějakou dohodu. Třeba jsme se dohodli a pak... Oblíkal jsi někdy na sebe, na svoje tělo nějaké oblečení jenom proto, aby si vzbudil senzaci? Ne. U sebe? Ne. Už jsi někdy naštval nějakého ekologa? Určitě. Už jsi někdy pronásledoval druhý kvůli jejich náboženství a víře? Jakože fyzicky? Pronásledoval nebo... Pronásledoval. Jo. Už jsi někdy se pokusil narušit svobodný trh? Jako radši si to přiznej, dřív nebo později. Stejně na to koupil jsem si nějaké kryptoměny, tak asi to může být taky odpověď. Byl jsi někdy nějaký podvodník nebo pasák? Určitě, v žádném životě, jo? Máš k tomu tendence, víme to všichni. Přiznej si to. Tak jo. Už jsi někdy zničil něčí jazyk? Ne. Jakože nějakého národa? Rozumím, ale ne. Už jsi někdy vystrnadil nějaký náboženství z jiného z toho státu do jiného? Nebo na jinou planetu? Těsně, zatím ne. Zeptej se mě za týden. Už jsi někdy poskvrnil náboženská svatá místa? No, minimálně svojou prítomností, vám praktikoval jsi někdy terorismus? To vystrihneme, ne? Ne, tak a jedeme to. Emetr mi něco zjistil, vidím to tady, páčka. Tak šup, kdy jsi spáchal terorismus? Vzpomeň si na svoji nejzazší vzpomínku týkající se terorismu. Vidíš před sebou nějaký obraz? Umírající lidi, výbuch. Jo, jo, vidím. Jo? Jsem a na sebe? Koni. No. Jsem na koni a... A to co? Bojujeme, přepadáváme nějakou vesnici. Jasný, terorista, tak dobře. To ti vymažeme potom. To si zaplatíš kurz, to je jenom 50 000 dolarů, je to v pohodě. To je dobrý. Už jsi někdy přemýšlel nad... už jsi někdy udělal někdy něco, nad čím jsi si pak řekl, že jsi toho litoval? Jo. Byl jsi někdy zbabělej? Jo. Už jsi někdy uvěznil nějakýho tetana? Něčí duši věčnou. Teď jsi se zastavil na dlouhou dobu, jak je to možný? Na čím přemýšlíš? Co to bylo za vzpomínku? Něčí duši věčnou. Něčí duši věčnou. Ale je to hodně, hodně stará vzpomínka. Jakou to má barvu? Fialovou. Dobře, cítíš nějaký pachy? Nedávej si tam tu ruku. Nesmíš. Koukej do obrazovky. Jo. Pachy. Vzpomeň si na barvu znovu. Fialová. Fialová. Vidíš něco dál? Bliká světlo fialový? Slyšíš nějaký zvuky? Koukej se do obrazovky. Musím se k tomu vrátit. Už jsi se někdy radoval z toho, že jsi zkažený? Jo. Už jsi někdy zničil něčí výtvor nebo umění? Spálil jsi někdy nějakou literaturu? Vyhodil do koše. Spálil jsi někdy nějakou literaturu? Nespálil. Nebo? Jo, spálil. Už jsi někdy zabránil lidem, aby mohli praktikovat své vlastní zvyky? Jo. Už jsi někdy převrátil a pervertoval něčí chování? Jo. Už jsi někdy udělal něco, co jsi doufal, že čas smaže a že na to všichni zapomenou? Jo. Zasloužíš si být trestaný na věky věků za něco, co jsi udělal? Ne. Zasloužíš si být trestán v pekle aspoň na pár tisíc let? To tam teda není, pardon, to jsem si vymyslel já. Jdeme zpátky. Tak dobře. Už jsi někdy odhaloval nahý těla nějakých malých novorozenat? Ne.
Už jsi někdy znásilňoval nějaký mrtvý těla? Ne. Udělal by si něco jinak, kdyby si měl víc dat? Ke svým rozhodnutím? Jo, stopra, určitě. Už jsi někdy donutil nějakou bytost, aby se vtělila do nechtěného těla? Ano. Kdy? Vzpomeň si na to. Milion let zpátky. Zabránil jsi někdy nějakým lidem, aby dosáhli exteriorizace, neboli prostě toho procesu auditingu a toho, jakoby, kdy jsou na tom high? Prostě toho osvobození vlastně? Ne. Zdrhl jsi někdy ze své služby? Jo. Už jsi někdy zlikvidoval měnu něčího národa? Ne. Už jsi někdy dobrovolně někoho mučil? Dívej se do obrazovky, všichni tě vidíme. Už jsi někdy dobrovolně někoho mučil? Ne. Vzpomeň si na to, víme, že lžeš, Emeter to odhalil. Vzpomeň si na to, nějakou vzpomínku, na jaký planetě to je, jakou má barvu. Tady na Zemi. Tady na Zemi, kdy jsi koho mučil. Horko, zima je venku. Vzpomeň si na to, koukej do obrazovky. Byl jsem děti v rámci výchovy. Jo. V jakém století? Středověk, starověk, Evropa, Západ, Indie, Černošice. Evropa, jo. Dobře. Už jsi někdy zotročil nějakou lidskou bytost? Ne. Už jsi někdy získal nějakou pozici díky tomu, že jsi předstíral, že jsi oběť? Ne. Už jsi někdy podrýval něčí důvěru? Ano. Dokázal jsi někdy to, aby někdo zašílal? Ne. Nedrbej se. Zakázané, dívej se do toho. Byl jsi někdy profesionálním prostitutem? Ne. Byl jsi někdy profesionálním prostitutem? Ne. Emeter odhaluje, že lžeš. Dobře. Byl jsi někdy perverzním? Jo. Cvičil jsi někdy lidi, aby páchali kriminální skutky? Ne. Už jsi někdy zrekrutoval někoho pro nějaké nevhodné účely? Jo. Už jsi někdy obchodoval s něčíma tělama jenom kvůli tomu, aby si z toho měl výdělek nebo moc? Ne. Už jsi někdy ukradl něčí faksimilie neboli vzpomínky? Jo. Už jsi někdy ukradl něčí pozemek? Ne. Praktikoval jsi někdy lidské oběti? Ne. Zabil jsi někdy špatnou osobu? Ne. Zabil jsi někdy špatnou osobu? Ne. Zabil jsi někdy špatnou osobu? Jo. Správně, vzpomeň si kdy. 70 tisíc let zpátky. Výborně, to mi stačí. Jo. Už jsi někdy... Bylo to zločin zvláštně. Výborně. Už jsi někdy potrestal nevinnou bytost? Jo. Hledá tě někdy někdo? Ne. Hledá tě někdo? Jo. Kdo tě hledá? Rodina. Dobře. Už jsi někdy se pokusil degradovat nějakou osobu nebo populaci? Ne. Už jsi se pokusil nezákonně opustit svůj post? Ne. Pokusil jsi se někdy nezákonně opustit svůj post? Dívej se do obrazovky. Jo, pokusil. Výborně. Už jsi se někdy zapřel? Jo. Zradil jsi někdy sám sebe? Mhm. Přišel jsi na tuto planetu se zlými úmysly? Někdy jo. Několika přišel jsi na tuto... Jo, ano. Zklamal jsi nějakého svého přítele? Jo. Skrýváš se? To je otázka? Ano. Ne. Znečistil jsi někdy něčí planetu? Jo. Znečistil jsi někdy něčí cizí planetu? Ne. Znečistil jsi někdy něčí cizí planetu? Ne. Zničil jsi někdy někomu jejich farmu? Ne. Zlikvidoval jsi někdy klima na nějaký planetě? Jo. Čí klima jsi zničil? Tohle. Budoval jsi systematicky nějaký mystéria? Jo. Udělal jsi ze sebe někdy totální nic? Taky. Jo, ano. Bylo někdy tvým zaměstnáním, aby si destruoval?
Ne. Bylo někdy tvým zaměstnáním, aby si destruoval? Ne. Bylo někdy tvým zaměstnáním, aby si destruoval? Ne. Byl jsi někdy zrádce? Ano. Ponížil se někdy něčí schopnosti nebo znalosti? Ano. Znetvořil jsi někdy někoho? Ne. Způsobil jsi někdy, že někdo je postižený? Ne. Ukradl jsi někdy něčí loď? Ne. Už jsi někdy z ničeho nic zmizel? Ano. Zabil jsi někdy něčí tělo? Ne. Zabil jsi někdy něčí tělo? Zabil jsi někdy něčí tělo? Ne. Způsobil jsi někdy, že se nějaká planeta zmizela? Ne. Způsobil jsi někdy, že nějaká planeta zmizela? Ne. Měl jsi někdy pocit, že účel světí prostředky? Ano. Předstíral jsi někdy, že máš nějaké znalosti, které ve skutečnosti nemáš? Nevím. Předstíráš někdy, předstíral jsi někdy, že máš nějaké znalosti, které nemáš? Ne. Předstíral jsi někdy nějaké znalosti, které nemáš? Ne. Pomluvil jsi někdy někoho? Ano. Pokusil jsi se zdiskreditovat něčí tvorbu? Ano. Jo, kolik jsem za to zaplatil? Proces nesmí být přerušen, tvých 5 milionů korun už je převedeno. Ale pozor jo, já vím, že si děláte prdel a teď poslouchejte. Každá z tuhle těch otázek... Na první straně pořád. Každá z tuhle těch otázek, to se nedělá fakt jednou, to se opravdu audituje ta otázka strašně dlouho třeba někdy. Jakože může hodiny třeba jedna a ta samá otázka, než se všechno vypátrá. O tom my děláme jakože funny zkrácenou verzi. Ale my prosím vás furt nejsme ještě ani v půlce toho dokumentu, jo? A nějaké otázky přeskakují. Tak já nevím. Jsou to takové soft otázky. No, oni by ti ale všechno přesvědčili, jasne, že jsi nakonec spáchal. Hmm. A o tom to právě vlastně je. Jasné. No řekni, jak jsi se cítil v nějaký chvíli, když to... Tady, teďka jsi asi ještě nic necítil, ne? No ne, je to jenom bez přístrojů, tak je to také, jo, že... Ale teoreticky ten tlak musíš pak nakonec přiznat také různým věcem. Určitě. Musíš. To si vím představit. Přesvědčil jsi to zároveň sám. Když to řekl, tak ses trošku přesvědčil, ne? Tak milion let zpátky, tak něco si pamatuješ. No, takže a je to jasný. No a ono vlastně to funguje tak, že tohle, kdybys dělal hrozně moc hodin, tak oni to s tebou dělají tak dlouho, dokud právě exterioriation nebo exterior, ne, něco takového, jo. A prostě to je ve chvíli, kdy to tam začne takhle cukat ta páčka a to znamená, že už jsi totálně jako sjetej vlastně tou dianetikou a v té chvíli tě pustí. Vrstno. Pak letíš, you can float. Jasno, tak je to na několik stran, ne? No, hodně. Několik stran. Hodin, a pokud se zastaví při nějakým bodě... No to můžou klidně několik dní auditovat jednu otázku. Tyjo. Výborný. Ještě, že je to takové laciné. No, ale pozor, ty sekčeky, to je výhoda, to se totiž dělá pravidelně, víte? To musíte, abyste byli vždycky jakože prověrka bezpečnostní, chápete, o tom to je. Tak jo? To je vlastně security check. Security check, no jasný, sekček. Super. Check. Výborný. Hele, sektářský check. Sektářský, přesně, sektaček. Ale tak se mějte krásně, doufám, že vás to bavilo, já vás s tím nebudu dál trápit a hlavně Martina. Soudit má jenom, může jenom Xeno. Jo, přesně, nikdo soudit mě.